roce mají již 7 startů v oficiálních soutěží každovýšky 110 cm. V loňském roce měli první společnou sezónu, absolvovali 14 startů, jedenkrát na výšce 110. Účastnili se i všestranností a drezurních soutěží. Tato dvojice byla vyhodnocena za 2. místo v drezuře Středomoravské jezdecké lize a za 4. místo v mistrovství Zlínské oblasti. Čas 58:10, to je výsledek a 4 trestné body, to je výsledek.